Mělo by se s tím blíž. Jak to točný. Mobilu to vypadá hustě. Jak se jmenuje ten chrám? Jaký? Tenhle? Jo. Já nevím, jak jsem to říkal. Jo, nevím. Chrám duší nebo chrám snů? Chrám snů. Ne, kopí osudu to bylo. Chrám osudu se to jmenovalo přece. Teď tady vypadá ta Pinomilodovitě. No tak teď už ne. Teď už to je, no. Aspoň, že už začala mizet. Jo, no. A vidíš tu díru? Takhle tu díru Hej, úplně. počkej, víš, jak to tam hodím? Minecraft. Nej, Minecraft.demolice. No konec, tak už to zastav.